Zdravím a vítám vás u dalšího komentovaného diváckého replay. Dneska se podíváme na tohodle krasavce CDCčko, osmičkovej francouzskej, trošku si to přiblížíme, no to je krásný, osmičkovej francouzskej střední tank, který je opravdu střední na rozdíl od FCMka, který si hraje na těžký tank, ale je taky střední. Každopádně, CDCčko, velmi zajímavý tančík, zase nám zmizel. Ach jo, mně se tohle to stává vždycky. Tak, už jsem to spravil, já jsem dobrý. Šaman Enrico zasal tady ten replay X s AMX CDCčkem. Má velmi dobrý matchmaking. Hraje na mapě Westfield. Vidíme, že opravdu matchmaking mu přeje. Ve hře je na každé straně pouze 6 osmiček. Je to dokonce vyrovnaný. Very good matchmaker. Good job. Snaží teda se pitmanévrovat ho AMX 1375, ale to se samozřejmě stává i v těch lepších rodinách. Šaman si z toho nic nedělá, pouze dostane od Cromwella za nějakou stovku, ne od typa, od za stovku, ještě že nám to ta hra píše. A bohužel netrefí se tam do ničeho, ale teď vyjíždí, asi už nesvítí, buldoček o tom neví, že svítí a dostává jednu za 219, 216, teda mixera, prosím tě. A buldoček zajíždí za kopeček. Samozřejmě Šaman se za tohle to nerozsvítil, protože byl za křovým, za několika křovýma dokonce a vůbec se neměl šanci se rozsvítit. Tohle je docela zajímavá pozice. Já jsem se o tomhle bavil už, když tady byl replay z té druhé strany, to bylo s nějakým tím light tankem, tuším s buldočkem, právě tím sedmičkovým, a tam to bylo takový dost jako, no je to takový velmi podobný. Prostě tady tam se nedá moc dobře pušovat, samozřejmě pokud dokážete tuhle tu stranu vyhrát a tak nějak supportit to město, pokud na vás ten tým hraje, tak se tady dá docela hodně vymyslet. A samozřejmě ale pokaždý, když sem jdete, tak prostě hrajete na to, že tady potkáte nepřátelský tanky, nebo lepší, že ten váš tým vám bude nějakým způsobem nápomocný a neumře všechen na horní straně mapy, což není něco, na co se dá spolíhat. Že paní Šaman vidí opening a vidí, že tady může týmu trošku pomoct tím, že tady rozesnajpuje tu T37, jeho spoluhráč, co tady byl v tom, v té 1375, tak dostal pořádnou rektáž tady v tomhle tom místě, ale Šaman mu T69, co tu rektáž právě orchestrovala, dokonce i párkrát poslal. Je vidět, že předsazování není úplně silná stránka Šamana, tady na toho Cromwella trošku jako to nedá, ale vyjíždí za ním špic, tím pádem ten asi ho dokáže dát na klip, takže není problém. Šaman zase furt nesvítí jako jednoduchá pozice, kouká tady na co by mohl střílet, vidí té 37 na málo životech, takže ji fokusuje, to je moc hezký a teď vidí 69 pod sebou, kterou může taky fokusovat. Ding nejí do boku věže, známe samozřejmě 69, ten armor layout těchhle těch amerických autoloadrů je někdy úplně ošemetnej, takže Šaman hledá další ránu, aby ho přivedl na ten one shot range, což se mu velmi hezky povede. Bulldog se tam snaží naletět na nějakého špicáka a zase zabrečí, dostane od toho špicáka a doklepává ho Šaman velmi hezky. 43 vyjíždí na tu 69 a není schopná jí sice zabít a Šaman trefí tam ten tu poličku ne, ten sloupeček a 69 tím pádem žije, ale vypadá to, že možná se bude snažit i něco hrát a Šaman na ní číhá, aby jí mohl vyrektit. Mezitím, co Šaman tady číhá a kouká, co by mohl střílet, tak si řekneme něco o téhle zbraně. To stejně, stejná zbraň jako na FCMku, tak znamená 240 alfa, 212 mm penetrace a APCR, který mají 259 mm penetrace. Je velmi slušná, docela slušný handling na to, že tenhle ten tank jde v podstatě permanentně 60 a má velmi příjemný DPM, vyšší než právě FCMko. Je to velmi celkově dobrý tank a já sice ho teda nevlastním, rád bych ho vlastnil, ale musím říct, že jsou trošku jiný priority, premiových tank mám už moc prostě mixer apples a je to velmi hezký vozidlo, kombinuje to prostě tu rychlost a kombinuje to kamo, kombinuje to dohled a kombinuje to velmi dobrý DPM s velmi slušnou penetrací. Jediná nevýhoda je, že to potkává desítky, proto když se lidi ptají FCM nebo CDCčko, tak já většinou říkám, hrajte solo, tak si pořiďte FCM, protože prostě ty desítkové hry jsou brečíky a je jedno, jak dobrý tank máte. Vždycky osmička tisíce zabrečí. TVPčko si říká, aha, CDCčko a 30 životech, tak to dám krásně, vytraduju, ne? No, SU100Y mu trošku vysvětlí, že ne, opravdu nevytraduje a dostane rektáž. Každopádně Šaman tohle to vidí a rozhodne se, že teda takhle nechce postupovat.
vystupovat, ale to CDCčko vůbec nedává pozor a nevšimne si, že na ní šaman vyjíždí. Takže má čas krásně dotáhnout a poslat mu to na bok věže. To je nevýhoda CDCček nebo celkově většiny francouzských tanků, že jsou velký jako 100 doly, takže takovýhle střely nejsou tak složitý. Šaman tím pádem tady tenhle ten flank tak nějak vyřídil, jestli ústoj psonka asi nebude úplně nějaká aktuální hrozba. Tím pádem opravdu Enrico to otáčí a vrací se na cap, protože z jeho týmu zbyly akorát dvě artny proti 6 nepřátelským hráčům. To jsou 3 artny. A mám pocit, že je to nějaký buglí mimochodem, protože tuším, že se vůbec nezobrazujou killy. Ale to nevadí, my si to samozřejmě dokážeme všechno odvodit. Ono teď stejně od téhle doby už bude tady oholit akorát Enrico, takže vůbec nevadí. Enrico si zajíždí tady do tohohle křoví, což je velmi hezká pozice. Takže ho dokáže rozsvítit šity, co pojedou tady z téhle strany, případně věci, co pojedou tady z téhle strany. Takže velmi dobrá pozice. A Jesko se rozsvící, klepe mu krásně a ten zadek, bohužel se mu nepovedl úplně netrek, ale samozřejmě na 430 metrů se nedá tak, na takovýhle věci moc dobře mířit a Jesko hajzl, ne, keď sám zobrazujem si killy, tak jsem jenom asi slepej. Jesko zajede tam za nějaký baráček a popraví tu artinku. Enrico mezi tím se snaží snajpovat na bok prototypa, ale zase nejpřesnější tank to CDCčko není. Mezi tím, co on se tady snažil snajpovat kupolku T28 prototypa, tak mu oba spoluhráči zbývající umřeli. Takže je to opravdu Enrico sám proti 6 tankům a on si říká, aha, tak tohle není situace, ve které chci bejt. Bere nohy na ramena a snaží se po cestě ještě rozsvítit toho prototypa. Vidíme, že nemá maximální dohled. Já si nepamatuju úplně ty hodnoty na tom CDCčku, ale tuším, že by mělo být maximální dohled, pokud tam máte optiku a nějaký slušný skilly, ale je možný, že Enrico nevozí optiku nebo nemá dobrou posádku. Samozřejmě to je oboje možný, takže nemá úplně maximální dohled na to, aby rozsvítil toho prototypa na maximální tu. Tady bylo moc hezky vidět, jak se zastavil v tom křoví a popojil si k tomu křoví, aby ho nerozsvítil ten prototyp, ale trošku jen domyslel to, že na boku ještě Esus Y, která ho rozsvítila. Naštěstí za jízdy krásně popravil. Hamo, dobrý den, myslím, že se do něj netrefil, začíná couvat, takže Enrico jede, vůbec na nic nečeká a vyjíždí na toho Hamla, aby ho krásně doklep, než stihne nabít. Jedna artina ho netrefí, tuším, že ta stoková SU-8, protože od S-50 jsou větší exploze a Haml dostane rektáž, než stačí zareagovat. Tady se schovává Enrico chvilinku za tím kopečkem, sice kepuje mu bázi nejspíš to ISK, ale tam zbývá minuta 20, tam opravdu není úplně potřeba nějak aktivně se vracet, nejdřív je potřeba sežrat ty tanky, který může. Říkám, že kepuje ISKO, to je tím, že T28 prototyp není nejrychlejší tank a kdyby chtěl kepovat takhle rychle, tak by asi musel z toho kopečku tam zapojit nějaký rogalo nebo nějaký takovejhle speciální move ninja, nějaký skok dolů. Ano, vidíme T28 prototyp, místo toho, aby bránil tu bázi, kterou to ISKO kepuje, tak jde úplně někam prostě na houby. Enrico se ho krásně nasvítí skrz to křoví, zase využívá to, že vždycky zajede, dokud to křoví není neprůhledný a pak teprve vystřelí, aby nepřišel vokam od toho křoví. Jenže T28 prototyp samozřejmě sneaky tank zajede někam do toho křoví a Enrico už nemá šanci ho rozsvítit. Vzhledem tomu, že zbývá 32 sekund na kepu, tak už je opravdu čas pro Enrica, aby se vrátil a šel trošku vyskutovat tu bázi. ISKO se rozsvící a teď tohle je docela zajímavá situace. Na tuhle vzdálenost na 380 metrů to ISO bezbina nemá šanci tank jako je CDCčko se rozsvítit, prototyp je někde v háji, takže já bejt Enricem, tak se tady zastavím a prostě rozstřílím to ISO odsud. Jenže Enrico jede na jistotu a zajíždí si tady do toho křoví, aby prostě ho to ISO na 100% nemohlo nasvítit, sice blíž, ale prostě ho nevidí. Jednu krásně proměňuje a jak říkám, nemůže svítit, ale bohužel to ISO mu za prvý se nespadne a za druhý mu zajíždí za barák. Tohle je situace, která by mohla být dost nepříjemná, pokud by ten nepřátelský T28 prototyp byl nějak líp napozicovaný, ale naštěstí pro Enrica to ISO ani ten prototyp nejsou úplně kvalitní týmoví hráči, takže on je za barákem, nesnaží se vyjíždět, T28 prototyp furt někde na houbách, takže jediný, co jí může být problém, je buď to ISO nebo artiny. Enrico vyjíždí na automatiku, dobrý den, ISO ani vůbec nekoukalo jeho směrem, takže absolutně bez problému. Schovává se tady za baráčkem, aby ho ty artinky nedoklepli.
trošku hodně blízko tady té straně baráku. Musíme si vzít potaz, že kde by ta Arena seděla tady a byla to ta SP-sádnička. Jak to se mrdne a dát Edrikovi klidně za 5 kilčo. SP-sádnička je hodně nebezpečná Artina. On dokonce ještě vycouvá a zkusila to evidentně nějaká ta Artina mu to tam poslala vedle něj, ale naštěstí pro Edrika easy. Na automatiku to proto nebo dobrý den, kam tohle to prošlo, ty vole. Asi vanička tím APčkem Andriko prostě vůbec nějak nebral v potaz armor layout prototypa a tady to byla zase trošičku chybička. On se nerozsvítil, prototyp má strašnou posádku a docela nízký základní dohled. Kdyby zůstal tam, kde byl, tak mohl toho prototypa popravit aktuálně na místě prostě. Naprosto bez problému a už by mu zbývaly pouze ty dvě Artiny. Ale Enrico zase hraje na jistotu. On prostě nechtěl jakkoliv přicházet prostě na nějaký risk, že by ho náhodou ten prototyp rozsvítil, že by si nahodil bylo nebo něco, nebo že se mu nerozsvítila žárovka, protože nevím, velitel se zrovna nekoukal do periskopu, ale tím pádem prodlužuje tu hru a vytváří situace, kdy prostě se může stát, že nějak blbě najede, že jo, do crossfireu, že teď aktuálně musí najít na toho prototypa na blízko, když to takhle objíždí. Jedině, že by to objel celou tu mapu až na nula linii a zase střílel toho prototypa ze stejné pozici, ze kterého střílel předtím, ale to samozřejmě není úplně něco. Jo, jako je to reálný, CDCčko je rychlej tank a zbývají 4 minuty, ale je to minimálně zbytečný a po cestě by mohl potkat jednu z těch Artin, co by mu mohla vysvětlit docela dobrou, dobře, že je papírový tank. On s tím CDCčkem pokračuje, nic tady zatím nevidí, ten prototyp evidentně sjel dolů, nebo přičem on už byl dole předtím, když se rozsvítil. Šaman samozřejmě píše do četu, že je Čech. Tohle se mi mimochodem strašně líbilo, česká vlajčka a vyvala France vedle toho, to je top. To si myslím, že budu zapojovat na všech francouzských tankách, co mám. SP-sádnička se rozsvící a dostává APCRkem, chudák malá, rozsvícuje Enrika, ale než se stačí otočit, tak druhý APCRko ho doklepává. A teď samozřejmě, když už zbývá ten prototyp, tak Enrico radši zpátky nabíjí ty APčka pro jistotu. To se samozřejmě taky stává. Vždycky si člověk nabije goldy, tak začne střílet do nějakých Artin. Ta SU8 ho zase tím stokovým dělem netrefí. Kdyby tohle byla topová SU8, tak asi dostane úplně pořádnou rektáž už z těch všech misů, co prostě přiletěly okolo něj. On hledá toho prototypa a prototyp nikde. Dobrý den, prototyp pod ním. Naštěstí pro Enrika prototyp nemá depresi nebo elevaci takhle díky tý blbý věži, takže ho nemůže to na něj v životě sklopit. Ale Enrico místo toho, aby si pořádně vyjel a využil to, že ta Artina vystřelená, tak na automatiku se do něj dvakrát netrefí. A prototyp z 250mm penetrace ho dingne. On mu dá low roll do boku, ale dá mu krásně detraček, protočí ho a doklepne ho do boku. Bez toho aniž by dostal od toho prototypa rádu. S8 se do něj znova netrefí, to je snad už po šestý tuhle hru. Musím říct, že ta Artinka neměla úplně štěstíčko v tohle hře vůči Enrikovi. Teď už zbývá jenom najít Artina a jen jsem to dořekl, Enrico dobíjí hečko, doměřuje Artinu a za pohybu za 270 do toho štítu neptá se. Jde na ty staty. To byla ovšem kvalitní hra. Mistřík, tak to je jasný. Kolobanovka, protože zůstal sám proti ne pěti, ale šesti tankům. Paskučovka za to, že zabil 3 Artiny, to se cení. Půlovka za 10 kg, takový docela slušný. High Caliber za velký damáž, hodně velký damáž, když se podíváme, kolik konkrétně. Najdinovka, to je docela speciální medaile za to, že zabil všechny lehký tanky ve hře a musí být minimálně 3 ve hře, proto je to taková speciální medaile. Defender, za to, že ubránil bázi proti tomu ISku a Top Gun samozřejmě při půlovce. 4900 damage, velmi příjemný výsledek, zvlášť na to, že byl prostě ve svým týru. To se zas tak často nestává s tím, nebo často nestává. Ten tank dokáže nastřílet daleko víc, třeba v těch desítkách, že jo, díky tomu, že prostě potkává tanky, který opravdu těch 5000 damage najdete ve dvou tankách docela jednoduše, ale v těch nižších týrech je to prostě super hra a je těch 1670 expů to prostě dokazuje, to je naprosto brutální. Se podívám na výdělky, tak zjistíme, že ačkoliv vytřel docela dost APCRek, tak 105 000 a 105 kreditů vydělal. Velmi příjemný množství. Trošičku nasnipoval, trošičku minul něco, trošičku něco dingnul, ale tak samozřejmě ve výsledku vystřel do 11 vozidel a 110 zabil. Very good. Moc hezká hra. Já moc děkuju Enricovi za sání tohohle výborného replay a moc děkuju vám za sledování. Jestli se vám videjko líbilo, tak můžete nechat like, komentář nebo i ten odběr a jak zazdělat svoje replayky je dole v popisku. Ostatně jako vždycky. Díky a čaute.